Ahoj, vítám vás u dalšího videjka ze Star Equestrianu. V dnešním videjku se zaměříme na takový strašně zdlouhavý questy, který jsem dělala za kamerou, protože trvaly fakt strašně dlouho. Ještě než se na to vrhneme, tak bych chtěla v dnešním videjku pozdravit Míšu, zdravím Lucku, zdravím Ali, zdravím Nikču, a zdravím Valentínku. Když se na ty questy podíváme, tak se jedná konkrétně o tyto questy Farmer Joe's woes a jsou to konkrétně Crop Circles questy. Můžete se podívat, co to obnáší. Sbíralo se neskutečně moc zeleniny. Sbírali jsme 30 mrkví, 30 salátů, 30 tuřínů, 30 melounů a 30 dýní. Tím, že ta zelenina není všichna v takovém množství na mapě, tak jsem to někdy dělala i třeba tři dny, protože některá zelenina se ne, a ne spavnovat. Nevím, jestli to je udělané tak, že když si ten quest aktivujete, že se sníží spavn nebo že přímo zmizí ta zelenina z mapy některá, protože Konkrétně u toho melounu já jsem věděla, že ten quest přijde a nezbírala jsem melouny celý týden. A stejně mi vlastně ty melouny zmizely některý z té mapy, Takže byly tam jenom takový ty kořínky, ty šlahouny od toho melounu a ten meloun samotný tam prostě nebyl. Takže nevím, jestli to není nějak takhle upravený přímo v průběhu těch questů, ale bylo to opravdu na strašně dlouho, takže jsem to dělala za kamerou a my se teď podíváme jenom na takový jako sestřih toho, jak to vypadalo. Tady se můžete podívat, jak jsem odevzdávala postupně všechny ty questy s tou uh, konkrétní zeleninou. Jednu zeleninu jsem zapomněla natočit, myslím, že je to zrovna Meloun, takže za to se strašně omlouvám. No a vy vlastně, když uh, ty questy se zeleninou vždycky odevzdáte, tak on vám tu danou zeleninu zasadí na těch záhoncích, které jsou okolo té jeho farmy. Tady si můžete všimnout, že jsou zasazené mrkvičky. Tady nahoře jsou potom saláty. Ta zelenina se respavnuje, Ježíš Daily Gather. Ta zelenina se respavnuje, takže si sem můžete chodit pravidelně trhat krmivo. Tady jsou tuříny, ty se mi ještě nenaspavnovaly, koukám všechny. A stejně tak tady ještě mi něco chybí. A teď si nejsem jistá, co, protože tady jsou melony a tamhle jsou dýně takže vy si sem můžete chodit trhat. Vůbec nevím, jak ten spavn funguje. Vůbec jsem tomu nějak jako nebyla schopna přijít na kloup. Myslela jsem si, že se to respavnuje po 24 hodinách a opravdu některé kusy se po 24 hodinách respavnují, ale ne všechny, takže fakt nevím, jak to tady funguje. Je to taková záhada pro mě, protože třeba některé mrkve i když se seberu ve stejnou chvíli, tak některý se spavnou a některý až další den. Takže já fakt nevím, jak tady to funguje. Kdyby náhodou někdo, kdo to hraje delší dobu, věděl, tak budu určitě ráda, když napíšete do komentářů, ať jsem zase o trošku chytřejší. A já bych to připlá, aby si toho všimlo co nejvíce lidí, aby... aby aby věděli i ostatní. No, tak tohle to byl teda questík Farmer Joe's Vows a tím pádem máme celýho Joe'a z krku. No a teď, když už jsme u těch vedlejších questů, tak se pojďme podívat na tady ten Hard Hardside Herald a máme si promluvit s Agátou. Agáta se nachází tamhle někde 180 metrů. Takže za ní zaběhneme. Agáta bude chtít pravděpodobně nějaký závodící kvestík, takže doufám, že to s tím koníkem splníme, protože uh, trénovací videjko budu natáčet až po... asi, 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 asi až v pátek. Protože dneska, co to, je to natáčím, tak je čtvrtek. A máme teda zajet tři stušky na tomto závodě, který a nemáme, tak já zkusím zajet tenhle ten aspoň na dvě stušky, aby jsme si to mohli splnit. No, abych to dořekla. Dneska, co to natáčím, je čtvrtek a krátce před tím, co tady to jsem začala natáčet, vyšlo videjko, s těma opakovačkama, kde vlastně máte připnutý komentář, zda máte nějaký dotazy, aby to trénovací videjko mohlo být i takový jakoby kecací, že bych to využila na zodpovězení nějakých dotazů. A tím, že tam je to videjko krátce a je tam reálně jenom jeden dotaz, <laughs> tak bych to trénovací videjko natočila až v pátek a budu doufat, že tam teda nějaký ty dotazy ještě přiskočí, případně když nebudou dotazy, tak bych to udělala formou, já nevím, timelapsu a dala bych vám pod to hudbu jak jsme to zajeli. Zajeli jsme to na Fantastic, takže jsme to splnili a tím pádem teďko, jo, jsme, nebo dokončili jsme nějaký show jumping task. Jo, ok, dobře, takže my jsme zase splnili tady něco, něco z z toho. Já, já, prostě... Já jsem si to chtěla nechat jakoby na video, ale, ale vždycky to tak jako omylem splním, <laughs> úplně jakoby neumyslně, když jako chci. Hele, ale ještě než se vrneme na ten kvestík, já jsem si všimla, že tady máme uh, 2000. Takže pojďme si zkusit. Já bych si fakt strašně přála tady z toho koníka tady nějakýho. Uh, já bych jsem si strašně přála tady toho. Já si já bych jsem si ho strašně přála. Zkusíme zkusíme teda Sumon tady, tady toho balíčku a uvidíme Zlatá? Je to zlatá? To je zlatá. Ježiši, to je hok? To je hok. Bože, to je můj miláček z druhého účtu. Hoku, co to dělá? Ježíši, Maria. Ale to je fakt úplně on s barvením hřívou. Ježíš, já mám hoka. Jako já mu prostě musím dát zase jméno Hawk, protože prostě to, to je jaká obrovská náhoda, že na obou účtech trefím bílýho širečka. Ježíšu, Maria, je to je skvělý. Pane bože, tak teď mám strašnou radost. Což teda ale znamená to, že uh, budu muset začít trénovat toho, protože to je konečně náš první pětihvězdičkový kůň na tomto účtě A v tom případě já odmítám jakoby jezdit na čtyřhvězdičkových a budu trénovat teda toho pětihvězdičkového. Pojďme se podívat, jakou má pova. On je zase relaxet. On je. O, oh, bože... <laughs> Pane že to je úplně můj hok. Ježíš, to je skvělý. Já mám hroznou radost, pane bože, já mám strašnou radost. No dobře, hoku, chviličku si ještě tady odpočíň ve stáji. Já si tady zkusím zajet uh, tady ten kvestík na tři stušky, ať si, ať si to dokončíme. A jo, nám chybí jump. A my to potřebujeme na, na tři stušky, Takže já zkusím... Zkusím změnit, no, nezkusím změnit. Možná zkusím, víte co, zkusím vylepšit tento, tuto výbavu. Já tam takhle nahážu uh, to bídný, jo, jasně, <hým> samozřejmě, šefe. To bídnou, tu, bí, tu bídnou výbavu tam nahážu. To jsme splnili další task, ano. A takhle, hodíme to na šestku. A zkusíme to zajet na ty tři hvězdičky. A potom, když nebudeme mít nějaký závodící questy, tak bychom vytáhli konečně hoka, protože já se strašně těším, až si na něj zase sednu. Protože, tyjo, já fakt tady toho koníka miluju. On je to sice takový jako lenivec, línej, a některým nemusí vyhovovat v tom, že běhá třeba pomalu do kopců. Ale já si třeba holka nemůžu, nemůžu vynachválit, jako protože on je fakt strašně rychlej, ten pětihvězdičkový kůň. A reálně mi vůbec nevadí, že běhá do kopců trošičku pomaleji, protože furt je jakoby rychlejší než, než ty čtyřhvězdičkový koně takže... A nevím, jestli jsem tady to splnila, no nesplnila, tak počkat. Já se budu snažit trošku... Jo, to jsem nechtěla. Já se budu snažit teď trošku víc. Já jsem kecala, protože jsem fakt jako úplně podvařená z toho, že mám holka. A budu se trošičku jakoby soustředit... No to jsem se moc... Ježiš, no to jsem fakt jako nečekala. Já jsem čekala, že to bude mis. Já se, já se, chci trošku víc soustředit, protože fakt já jsem dneska úplně zase kripl. A určitě to v čase nestihnu, protože si tady vyjíždím... <laughs> Teď to tam takhle střihnu a uvidíme. No, myslím si, že bylo víc těch perfektů než předtím. Fantastik, výborně, tak jsme to splnili. A zase jsme splnili nějaký show jumping. Pre... ne, počkej, a to byl task daily, to je dobrý, to je v pohodě, to mi nevadí. Tak, uh, na Stávej, lenochu. <laughs> Popovídáme si s Agátou a uvidíme, Aha, jo, máme, máme splněno. Tak v tom případě já vlastně teď nemám úplně moc co plnit, takže ty <laughs> já si tady přesednu na Hoka, broučku, bože, ty jsi mi chyběl. <laughs> Fakt já zbožňu tady toho koníka. Já si ho osedlám, protože od teď budu jezdit na něm a budu ho trénovat. A yes. tak. A koukám, že má teda krátkej ocásek což se mi moc teda upřímně u koní nelíbí. A můžu si ho teda změnit na tento, což asi udělám, protože já nevím, no, jakoby... Já moc tady ty krátké ocázky nemám ráda. Já mám ráda fakt jako dlouhý hřívy a dlouhý ocázky, takže já si ho nechám takto. Podívejte se na něj. Ah, broček, můj krásný, Bože, miluju tě. <laughs> Tak, no a aby teda uh, to videjko nebylo jenom o dvou questech, tak se podíváme, co by se dalo ještě splnit. Uh, hlavní story určitě asi těžko, protože to máme zajet. To nemáme odemčený. To prostě potřebujeme udělat to trénovací videjko, aby se nám to poodemykalo a potrénovali jsme. Uh, to samý tady a v SideQuestech side nemáme aktuálně nic. Takže se můžeme podívat na ten ranč, ačkoliv já jsem ho teda vůbec, ale vůbec nechtěla do tady toho maličkého investovat. Já si tady ustajím ho kam. Ať má bonus. A pojďme teda zkusit se podívat, jestli splníme něco tady. Uh, no, jako nerada. Opravdu nerada. Máme postavit teda jedno hvězdičkovou stáj. Jedno stáj je toto. Takže stojí to teda jenom tisícovku, takže to asi jako úplně přežiju. Tak je to tam plácneme. A podíváme se, co budeme mít za quest dál. Tak bedroom je tady. Takže, jakoby, co si tam mám dát? <laughs> tady ty rády, a pane bože. Dobře, tři věci máme položit. Já bych ty asi dala fakt nějaký, jako extrémně levný. Já nevím, jestli tady ještě něco levnějšího počkat. Hele, položíme asi, jo, položíme tady ty stolky, protože to je fakt nejlevnější. Já do toho domu fakt investovat moc jako nechci. A přijde mi zbytečný do ní něj kupovat nějaký, jako. A hotovo. Dobře, dobře, to máme splněno. Podíváme se, co to po nás bude chtít dál. Máme uh, dvě different paints. Tady to já jsem splnila teda tím, že jsem, myslím, že dělala stěny. Počka, to jsou podlahy, toto jsou stěny. Takže já dám takhle a takhle. A up, jo, different, vlastně oni musí být odlišní. Tak já dám takhle ještě. Yes. Tak, to jsme splnili. Place dvě stáje. Máme, máme dát dvě stáje. OK, v tom případě já nevím, proč na to vždycky klikám. Uh, máme teda jednu. z toho si tam hoja, bobišon. Já zase koupím tady tu nejlevnější. A nevím, jestli to jde dát dovnitř. Ne, tak do tady to dát nejde. Vím, že do těch větších stájí mi ty boxy jakoby dát jdou. Jo, máme tam položit do domu tři kuchyňské věci, takže si dáme kuchyň. Podíváme se klasicky zase na to nejlevnější, co tu najdeme. Hele, tu máme nějaký koš, jsme dostali. To, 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 je, to je strašný, tam to vypadá fakt jako jak na skládce. Tady dáme hrnec, hele, ten stojí, pajdu. Tak, to máme splněno. Dala jsem tam teda jenom dvě, ale už tady asi někde něco. Jako kuchyňskýho mám a přičetlo se mi to. A teďkon máme mít 25 kusů nábytku. Chybí nám celkem 3. Já tam asi zasedám takhle, jako něco levného. Tady je koš, tak já nevím, jestli mám koupit ještě koš, já koupím asi ještě hrnec. A. Uh, to je všechno. Počkat, však já jsem koupila jenom jeden předmět, chyběly mi tři. Pokud se nepletu, ne? Aha, dobře, tak asi ne. No a teď máme udělat vlastně level 5 našeho ranče. A to zjistíme tak, že se podíváme sem. Tady máme třetí level. A já teda nevím, zda chci jakoby utrácet. Já bych možná koupila... Hmm, lepší takhle stáj, protože já třeba tady ta se mi strašně líbí a tu používám uh, i na tom mým nejlepším pozemku na druhém účtě, takže já bych klidně koupila takhle i tu st Jo, jasně, jasně, samozřejmě, počkat, já musím dát tady to do háje. A ještě předtím vezmu tady to takhle sem a uděláme to tady trošičku jako hezký, útulný, ať to, no, i když Oho, to je asi úplně zbytečný, když ten dům vypadá, ten, ten interiér vypadá. <laughs> takhle, jak vypadá. Tak, a teď kon teda. hlouku promiň. Chudák, jsem ho vystěhovala. Ale koupím ještě takhle. Jeden, ať to je takhle, jako. No. Tak, máme stále level 3. To je mrzuté. A já nevím, co bych ještě jakoby koupila. Úplně jakoby... I když je pravda, že já, když to koupím tady teď tak já si to pak můžu reálně do toho druhého domku přesunout, že jo. Takže hele, víte co, já si koupím tady tu fakt moc pěknou postel, protože tu si potom určitě budu chtít koupit do nového domku. Já to jsem prostě takto jako fláknu. <laughs> A Jo, máme level 5, podívejte se na to. Nádherná práce. A teď už tímto skončíme, protože teď máme koupit čtyřivězdičkový ranč a ten vlastně koupíme, počkat, já nemám ustajenýho, já nemám já jsem ho vlastně vystěhovala chudáčka. Tak, tady ten čtyřvězdičkový ranč koupíme vlastně, ne, tady ne, klikla jsem špatně, koupíme tady. A vlastně čtyřvězdičkový ranč by měl být tento, pokud se neplatu, jo, čtyřvězdička. Ale uh, ten já si kupovat nebudu, já si koupím rovnou ten za 100 000, ten pětihvězdičkový, protože tím se mi splnil tady ten quest taky a já jsem nemusela tak kupovat um, za 50 tisíc a potom znovu za 100 tisíc, Takže tady tím teda teď končíme. Můžeme se teda podívat takhle, jak to vypadá. A tady jsou takhle teda koníci uvnitř. Hog zase chrápe. To je prostě zlatíčko, no nemilujte ho, já, já prostě zbožňuju. on furt leží a odpočívá a sedí a chrápe. No, každopádně teda... <laughs> ok. Jo, my si můžeme i lehnout. To je život, tyjo, to je život, ok. Nevím, jak přesně dlouhý tady to video bude, protože záznam je jako strašně dlouhý. <laughs> Ale e, já jsem byla nějakou chvilku jako mimo podpočítače úplně. jo. Jsem si zvedla šunky, protože mi přišla zásilka. Přišlo mi sérum do vlasu, takže jsem si to byla ještě aplikovat. A rovnou jsem si tu hlavu jakoby namasírovala. Takže reálně nevím, kolik uh, použitelného záběru tam je a kolik z toho vystřihnu. Každopádně, teď když máme potrénovaného holka na sedmičku, oh, šikulka. Tak a teď si schválně ty koníky porovnáme. Můžeme si všimnout, že je to teda relax, hardy a sesy. A když se podíváme na staty, tak, speed jeho základní je 4. Agility má 7, jump má 10, akceleraci má na čtyřce a staminu má na 12 a mě nepíše propiska. Mě reálně chcípla moje lenochodí Propiska. No a teď se teda relogneme na můj hlavní účet, kde si teda rovnou uh, s porovnáním uděláme i tu prohlídku, o, které, o kterou jste si někteří psali. Tak jo, jsme na mém hlavním účtě, já vás tady vítám. Seznamte se s holkem. <laughs> překvapivě. Tak, tohle to je úplně můj první koníček na tomhle účtě, když nepočítám toho základního. Tohle to je můj úplně první uh, za Jimmy koupený koníček. A my se schráně podíváme, uh, jak na tom je. Můžeme se teda všimnout, že je relaxed, hardy a sassy, jako je vlastně ten druhý hok. Takže je možný, že širečci mají prostě tadyhle ty prostě tady, tady, na tu povahu. Uh, uvidíme, jestli se třeba do budoucna povede nějaký jako jiný šireček, že třeba by byl energický. Těžko říct, možná je to nějak jako daný i plamenem. Schválně mi napište do komentářů, pokud máte někdo nějakýho jinýho než relaxed širečka, ať můžeme zjistit, jak to, jak to funguje, jestli je ta šance jako mít i nějakýho třeba namyšleného nebo, nebo nějakého agresivního, nějakého zuřivého. Tak, teď se můžeme teda podívat a máme tady base level 29. To je divný, ne? To bude podle mě asi teda podle levelu. Protože tohle to mi vůbec jako nesedí. Tady máme teda 29. Tady máme 27. Tady máme 25. Akceleraci máme 22. A staminu máme 30. Což je teda jako obrovský rozdíl. Já teda tím pádem nevím, kolik jakoby každý ten level tomu koni přidává, aby jsem byla nějak jako schopná to vypočítat. Takže Uh, náš plán uh, porovnat ty koníky trošku selhal. <laughs> trošku, trošku to šlo do háje, takže to mě docela zklamalo. No, škoda. Kdybych věděla, jestli třeba každý level toho koníka bez krmiva, přidá nějak, nějaký určitý jakoby, body do té tak to vypočítám, ale takhle jsem, úplně, jsem úplně ztracená. Ale teda, když už jsme tady na tom účtě, tak si teda uděláme prohlídku tohohle účtu, protože jste si o ní někteří psali. Tak, to tohle je můj první koníček za džemy. Můžeme si prohlídnout další koníky. Tady to je můj druhý koníček za džemy, to frýský sportovní koníček. A je to teda alert, je to takový šmejt a nejvíc jezdím na tom hokovi, protože toho jsem měla dřív a toho jsem měla teda, tedy víc vytrénovaného, takže na tomhletom jezdím občas taky, ale víc jezdím prostě na tom holkovi. Tak, potom tady mám Horuse, to je Arábek, pak tady mám Merlina, což je energetický koníček, To jsem dostala teďkon včera, je to takový brouček. A potom tady mám Midnight, to je taky energetický koníček, Mám tady parmezánka, ten má hřívu na blbečka, to je taky takový jako lenivec. Mám tady pintabiana, ten se mi vůbec nelíbí tou hřívou, to je strašná taková a prostě počúraná. A tady je vlastně kaktus, to je můj základ. Můžete si všimnout, že vybavení tady na Hokovi mám pětihvězdičkový sedlo, je to moje první pětihvězdičková výbava. Ostatní mám takhle jako ještě docela bídný takže to není žádná sláva. Každopádně s Hokem mám úplně tu největší důvěru, prostě můžete si všimnout, že asi na tom koníkově hodně jezdím, protože fakt jako je to brouček. No a tady si můžete všimnout vlastně, že mám odemčenou už i tu agrikolu, což jste si mohli všimnout už, když jsme se dívali na ty aktulky, na ty závody. Tady se můžeme podívat třeba na moje story, vidíte, že mám 94% storíčka hotový, jo, takže já za chvilku nebudu mít co dělat. <laughs> mám hotový úplně celý hard side. Tady v Agrikole mi chybí poslední dva questy. Tady potom vlastně mám hotový taky hard side, plním agricolu. Tady mám taky hotový hard side v Krosu. Tady mám nějaký ty vedlejší kvestíky, to už mám jako taky skoro většinu hotovou. A ranč jo, ranč mám taky jako docela daleko, můžeme se na něj taky jít podívat. Tak tady si můžete podívat, že parkury mám stoprocentně zajetý, nemám teda úplně zlatou hvězdičku všude, teda hvězdičku z tušku, můžete si všimnout, že tady až sem mám zlatou, tady na těch ještě pracuju a tady ještě, jakoby, ježíš, pardon, ještě nemám hotový. Tam uh, se drží špatně ta linie, takže tam já ještě pracuju pořádně na uh, té agilitě, aby jsem nemusela tolik hlídat tu linii. V Agrikole to mám zatím teda takhle, je to docela bída. <laughs> v Agrikole je to docela hardcore. A ještě musím jakoby hodně trénovat s hokem, aby jsme to tady jako trošičku porazili. No a cross uh, v hard side vypadá takto. Tady mi chybí vlastně tady ty dva VIP závody, který ještě teda nemám zpřístupněný, protože nemám VIPčko. A takhle vypadá vlastně Agricola uh, Cross Country závody. Takže takhle nějak to tady vypadá. Ještě je před náma s hokem docela dlouhá cesta. Tak vítejte na mém ranči. Můžete si všimnout, že můj ranč se jmenuje Horse Heaven. Vůbec nevím, jak ho nazvat. To bylo první, co jsem tam napsala, než mě napadne nějaký originální název. Ale nic mě nenapadá. Takže v komentářích vám zase připnu komentář, pod který můžete dávat třeba názvy. A já si z toho potom vyberu takový, který se mi bude líbit nejvíc. Tak, prosím vás, tady toho domečku si nevšímejte. Já jsem potřebovala do questu ty builder pointy, takže jsem sem naházela všechno možný, co jsem měla po inventáři, jo? Takže tady ten domeček tady do budoucna určitě nebude. A takže tady ten to je vlastně taková, taková ta největší parcela na mapě, kde zatím jsou tyhle ty stáje. Já jsem potom časem budu dávat ty největší, tady si můžete všimnout, no jo, hok zase spinka. Co mě trošku štve je, že si nemůžeme ty koníky do boxů odsedlat, takže to je trošičku něco, co mě mrzí. Tady potom mám tady toho fešáka, tady mám takhle hezky vyskládaný moje takový ty nejoblíbenější asi koníky, nebo takový ty, co se mi líbily nej, nejvíc, s tím, že teda tady moje největší favority mám úplně na začátku samozřejmě. Tady ty dveře, tady ty vrata budou vést... Tady ty vrata budou... Ženský, neperte se tam o ten hamak, máte dva. Čary. Retardovaná ta čárka. Uh, tady máme výběh který ještě teda není dokončený, protože jsem včera uh, místo výběhu koupila skříňku do kuchyně, prosím vás, jo, takže, takže tak. A tady mám teda dvě překážky, které jsem si zkoušela, jak funguje, a jestli tady můžeme opravdu skákat. Takže ano, můžeme tu opravdu skákat, můžeme si sem potom časem udělat někde na nějaký parcele parkurovou trasu. A tady to si taky prosím vás nevšímejte, jo, opět builder pointy. <laughs> to tady časem taky nebude, tady to časem nebude. A teďkon já asi nasednu na koníka, ať se posouváme rychleji. A ono mi to zase dalo, já vždycky, když vlezu na farmu, tak mě se prostě vymění kůň. Ten frýsáček má v té hře strašně hezký pohyby. Jo, je takový hezky napohybovaný, líbí se mi, jak vrtí tou prtkou. Tak, teď, když půjdeme tady takhle nahoru, tak tady máme druhou parcelu, můžete si tady i různě projíždět, prosím vás, jo, tu jsou takhle různě cestičky, můžete se tu prohánět po, po těch, po těch těch, po tom pozemku, je to strašně pěkný. Tam si můžete všimnout, že máme jezírko s vodopádem, je to prostě fajn, krásný pozemek. No, a když půjdeme po cestičce nahoru, tak tady máme další parcelu. A tady je můj krásný domeček. Takže teď vám můžu ukázat prohlídku domečku. Máme takovouhle krásnou terasu kolem celého domu s výhledem na vodopády, což je úplně oh bože. A ještě by se mi líbilo, kdyby třeba byly ještě jedny dveře tady a tady takhle jako schody. Že by to bylo obou strany, bylo by to super úplně. Tak, vítejte v mém holobitě. <laughs> tady potom do budoucna strašně mě že jsou jedny ty parkety vertikálně a jedny horizontálně. To bá, úplně mě to vytáčí. <laughs> a tady máme teda jeden pokojíček. Nevím, co jsem do budoucna ještě dám, ještě s tím budu muset nějak pořádně naložit. Tady bude určitě koupelna, protože tu jsou dlaždičky. A tady možná, jestli, já fakt nevím, co sem dám. Já já nevím, možná jakou pracovnu. Tady bude určitě obývák s nějakou společnou společenskou místností. Tady mám kuchyňku, tady zatím pomalu zařizuju kuchyňku. Tady jsou takhle schody nahoru. Tady budu mít ložnici a nějakou možná pracovnu, něco tady, něco tu vymyslím určitě. Tady je pak ještě další, další ten, další, jak se pokoj. Tady možná udělám taky koupelnu, těžko říct. Takže takhle vypadá náš byteček, náš domeček. A ještě teda tady máme potom jednu parcelu. A můžeme se na ní jet podívat. Uh, back, mount. Můžeme se na ní jet podívat, můžeme si to vzít i takhle třeba... Můžeme se podívat třeba i takhle tudy, abyste si tady prohlídli. Tady máme takhle mlín. Na druhou stranu už nemůžeme, pokud se nepletu. Myslím, že to je konec mapy, protože už ani přes ten most nejde jít. A když pojedeme tady takhle dolů a potom ještě dolů... Ježiši, tady ten koník není úplně vytrenovaný, nemá nemá takovou staminu jako hok. Ale je krásný, hrozně se mi ten frýsáček líbí, ale byla bych radši, kdyby to byl klasický frýsáček, protože je mám ráda ty chlupatý nožky, prostě ten koník musí mít rousy. Tak a tady je další parcela, na kterou potom udělám někdy výběh pastviny, prostě nějak to tady hezky nadekoruju. No a tady vlastně můžeme já to zase nahoru a ocitneme se ve stájích. Takže nějak takhle uh, vypadají, vypadá moje farma. Tady se ještě můžeme podívat na ty skůčky, že opravdu jakože jako, vše, jako že fungujou. Tak. No a to by bylo tak asi z prohlídky stájí. Můžete se podívat vlastně, když se pijeme na mapu, tak tady to je vlastně náš pozamek, jo? Tady jsou ty stáje. Už koukám tu mapu opravili, minule jsem se na ní dívala a byla rozbitá, což je fajn samozřejmě. Tady budou ty pastviny, tady mám domeček, takže je to paráda, je to, je to určitě super. No, tak já doufám, že se vám videjko líbilo, byl to takový strašný myšmaš, questy, kupovačka koně, ukázka, tohleto to tam je to prostě takový i chaotický celkem, mi to přišlo. Ale pokud se vám video přece líbilo, tak budu ráda samozřejmě, když dáte vědět lajkem a komentářem. No a pokud ještě nemáte odběra, líbí se vám a videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si zapněte zvoneček, ať vám neunikne videjko a chodí vám upozornění. Já se s váma loučím, mějte se krásně, ahoj.